byl, tak už jenom z jeho vystupování bylo jasný, že to je skutečně přírodní úkaz. Takže to znamená všechno. Ne, není. Bylo. Jo, pijem! Tak to bylo jedno z nejobtížnějších čísel podání Paula Vejka. Myslím, že si zaslouží obrovský aplaus, skutečně ty výkony, které předváděl, to se jen tak nevidí. Vaše výkony, podívej se, o toho pořád nemáte. Ještě nechoď spát, oni
Šumen. Takže přátelé, tohle byl Pavel Vík. A ještě zajímají, on tady byl první motor, se pak ještě běhá klidně v pohodě, jako by se nic nedělalo bez únavy. No. Já jsem včera vyšel kopec nahoru a jsem se volal sanitku, jo. Já ten kopec nechodím nahoru, já to objíždím autem. Pavelík a jeho 11-měsíční červá linie. A má tady i Nelly 10-letou. A přijít to k ní Michalu. Samozřejmě nezbytné foto, to je jasný, to k tomu patří.